Hezký den, milí diváci. Dovolte, aby přivítala po dlouhé době Suené. Já ani nevím, jak tě mám skloňovat. Sueného? Sueného. Tak jo, tak milí Suené, vítej. Ahoj, díky. A s tebou i všichni mimozemšťany vítám. A moc se těšíme naše téma. Myslím, že si to užijeme, protože naše téma bude právě o mimozemských civilizacích. Může to je být. vlastně tvoje věčné téma. Vlastně věčné, máš... té, věčné a vděčné téma. Přátelé, je to, myslím, že už to bude tak dva roky zhruba. To jsi tady byl naposled? To jsem tady byl poprvé a naposled. To, a... To je, naposled ne? No? Teď se tady to, po to jsem, no předtím naposled. Jo, to, to... <laughs> a myslím, že jsme tady spolu seděli a bavili jsme se o tom, že možná jednou vyjde taková úžasná kniha, která se jmenuje Mimozemštěné. Ano. Prosím tě, aby byla korektní. Vítám ještě mimozemšťanky, nejenom mimozemšťany. <laughs> no, máš pravdu, že když jsme se tady viděli naposled, tak jsem tady představoval knížku, mm. která napsal Steven Greer, doktor Steven Greer. Můžu ukázat divákům? Určitě. A tehdy byla jenom v angličtině. A já jsem říkal, že ji překládám, že na tom pracuju a že doufejme, že to v dohledné době bude v češtině. Takže krklomný název v angličtině un odpustí, je <laughs> to neumím. A přátelé, máme český překlad. Mm -hmm. To můj Pojma... překlad? Ano, můj překlad. Knížka se jmenuje po našem mimozemštěné. Správně. Já si <laughs> myslím, že. Takhle to je zcela jasnější, o čem ta knížka je. Jasně. Dovolili jsme si takovouhle autorskou licenci, překladatelskou licenci, že v češtině to má. Protože ten název angličtině by se hůř překládalo, Ono to jako utajeno na vědomí, což by asi české, české a slovenské publikum se úplně nechápalo, o co jde. Takže knížka Mimozemštěné, co ještě se musím pochlubit, na co jsem velmi hrd. Ano. Já myslím, že to bude na tu kameru dobře vidět. Přátelé, když se podíváte na anglický originál a český originál, tak je jasný, kdo o tom ví víc. <laughs> to jsou všechno tvoje dovědky, jo? <laughs> Já s období říkám, že eh, cituju pana Vericha, který dokonce tady hele, vzadu má eh, jeden citát přímo od něj, ale eh, jiný citát je eh, pana Vericha, že On říkal, konečně vím, o čem ten švejk je, protože ho čtu s vysvětlivkama. A bo, to je ta knížka lepší. Mm -hmm. A pak ještě říkal, že četl vlastně překlad Shakespearea a právě taky s vysvětlivkama. A konečně pochopil, o čem ta knížka je, protože autor byl vůl a překladatel není. Tak ten to má jasný... Ale já bych řekla, že. Já e, myslím, že pan Bingo není ne, to je toto vysmem jsme To je křibě, naopak mimo, e, v rámci mimozemštěnů velká celebrita. Myslím si, že je to velmi e, populární osobnost, co se týče exopolitiky, a věřím, že ho mají rádi i, i, aspoň někteří mimozemšťané, protože a, i on, jak sám říká, tak s ním, kterými komunikuje a. Vytvořil ten mezinárodní protokol CE5, ano. který se dá použít tomu, abyste mimozemštinům zatelefonovali. Vyzkoušel jste to? Zkoušel to? Zkoušeli jsme to, zkoušeli jsme to. A funguje to? A musím říct, že se něco stalo. Jak to funguje? Zvedneš sluchátko a voláš mimozemštiny? Dá se to tak zjednodušit. <laughs> dá se to tak Ale zjednodušit. máš asi nějaký kód? No, dá se to popsat jako meditace. Je to meditacionáční proces, v kterým se koncentruješ na sebe, rozšířuje svoje vědomí ze svého centra a vlastně rozšíří to vědomí na celý vesmír. A v rámci toho určitého stavu vědomí dokážeš navázat určitou, řekněme, mimosmyslovou komunikaci s těma bytostmi nahoře. A pokud oni vidí, že ty jsi na to otevřená, že jsi naladěná, že jsi jako vítáš, máš otevřené dveře, tak je tam vždycky někdo, kdo odpoví, kdo na ten signál zareaguje. Ale každá civilizace určitě má svoje telefonní číslo, takzvané takové kódy. Je někdo, kdo je rozluštil? Existuje někdo, kdo, má přímý přístup k té civilizaci? Já myslím, že kdokoliv. Protože právě díky tomu tomu protokolu, díky tomu CE5, CE5 protokol, tak může zavolat absolutně kdokoliv. To je na tomto úžasný. Že nemusíš čekat na to, že ti někdo zprostředkuje kontakt. Mm -hmm. Že nepotřebuješ žádného, mm -hmm. uh, jak se to řekne, zprostředkovatele, žádného fáře, žádného... Těch těch ústředních uh, těch ústřednách telefoních, jak se jim říkalo? Spojovatelky. No. žádnou spojovatelku. No. Nepotřebuješ žádnou spojovatelku a dovoláš se. To je, to je to jenom o tvým přístupu. A to všechno je popsáno v téhle knize. Nejenom tohle. Jak se dovolat. Je tam jedna kapitola, která se tomu věnuje, jak se dovolat. Ano. Vlastně tahle knížka, když to jako připomenu a schrnu, tak jak ten samozřejmě ta česká verze, tak ta anglická verze, tak vlastně se zabývají. Jedna první část je věnovaná vlastně kvantové fyzice a volné energii. Mm -hmm. Další část, velmi významná část, to je vlastně to gro, proto té knihy, se týká případů, kdy lidé, kteří pracovali v armádě nebo ve státních službách, nebo v korporaci, která se zabývala mimozemskýma technologiemi. Yeah, potkali, potkali se s mimozemskýma technologiemi, potkali se s mimozemštěnama. Tak, svědecké výpovědi. Jsou tam i svědecké výpovědi člověka, který Uh, což je dneska, myslím si, že velmi žhavý téma, který se zabýval tím, že podplácel média, aby lhali o mimozemšťanech, aby zaptírali. A nejenom vlastně on tam naznačuje, že se to netýká jenom exopolitiky. To znamená, že zejména americký média jsou placený tajnýma službama, aby neříkali věci, které jsou politicky nekorektní. Jistě. Takže Tohle je tam jako velmi obsáhlý téma. A závěr, závěr tý kapit, jakoby ta, řekněme, ta závěrečná část, tak ta se týká právě tématu blízkých setkání, to znamená, jak iniciovat kontakt a vlastně jaká je filozofie zatím. O čem to je? Nejenom to, že si zavoláš mimozemštěny nebo je pozveš na návštěvu, ale vlastně jaký to má význam pro lidstvo. Jako spirituální význam. Jaký má smysl vůbec vytvářet tyhle kontakty. O tom bych se dneska s tebou chtěla bavit, jestli můžeme. Můžem. <laughs> Ještě mi prosím ti řekni, e, určitě se m, zabývá hlavně pozitivními civilizacemi, nebo... Je, e, pan jako, Grýr že... je člověk, který říká, ten koncept toho, že jsou zlí a hodní mimozemštěni, je prostě, to je lidské, lidský jako výtvor. Jo? On říká, ten vesmír sám o sobě je takový, že se mu nestalo že by narazil na někoho, kdo by vysloveně chtěl nás zničit. Jo, takový ten koncept, jako někdo říká, jsou tady ty zlí mimozemštěni, kteří nám usilují o život, nebo o, že žijou z naší negativní energie, tudíž chtějí, aby jsme spolu válčili, aby jsme generovali tu negativní energii. Na to já mám takový svůj oblíbený vtípek. Ano. Říkám, tak pokud tady existují negativní mimozemštěné, tak fajn, tak nejlepší způsob, jak vyřešit ten problém, tak je vyhladovíme. Jak je vyhledový, no Začneme se mít rádi. <laughs> to je to nejlepší, co můžeme pro sebe udělat a pro ně taky. To určitě. Znamená to, že on se teda nezabývá těmi těžkými uh, uh, případy, kdy třeba prostě těmi negativními případy a negativními. Ne, to, tohle vůbec jako v jeho světě není. On hmm. vysvětluje, že tam venku je dobro, že tam venku jsou civilizace, které jsou ochotné s náma komunikovat a že je to na nás, aby jsme my vlastně udělali ten střícný krok, nebo respektive, aby jsme se tomu otevřeli. Jo? v úvodu této knížky je proslov jednoho amerického astronauta, který říká, že ty kontakty, tedy vlastně to, že my vidíme nějaký, pozorujeme nějaký objekty na obloze a že máme, navazujeme kontakty a že ty mimozemštění vlastně s náma nějak interaktují, tak mnohem víc to říká ne o nich, nebo vlastně mm -hmm. jako víme méně o nich, ale více to říká o nás. Protože oni nám nastavují obrovský zrcadlo. A to zrcadlo není, jako, není to příliš příjemný pohled, popravdě řečeno. Na druhou stranu spousta lidí má moc hezké setkání s mým zemštěním. Třeba maminka, hele, ta by mohla vyprávět až do rána. To samozřejmě takhle jsem to nemyslel. Ale jo. jako, že, ten, že ten jako by ta společnost, ta, to, vlastně ta, to globální vědomí, když se na to podíváš z vesmíru, tak to co vysíláme do toho vesmíru, tak je to hodně jako ještě furt takový jako dost jako no, mm. jak by se řeklo ein top. To je ein top, těžký ein top. <laughs> jo. Ano. To neznamená, že by tam nebyly pozitivní uh, vlny, že určitě jsou tady lidi, kteří rádi meditují, kteří posílají to otevřené srdce, ale jsme pořád v menšině. A to vlastně to je jedno z těch poselství téhle té knížky, proč, a to je jako řekněme to, co mě na mě velmi těší, že to není jenom takový ten technický popis. Přišel jsem, viděl jsem, potkal jsem se s mimozemštěnem, ale že tam je i to poselství, poselství pro tu duši. Že proč to dělat, proč vlastně vytvářet tyhle kontakty, proč vytvářet vůbec, jako se zajímat o nějakou, řekněme, exopolitiku, to znamená politiku e, mezihvězdního charakteru. No právě proto, že prostě jsme jedna velká rodina a že je dobrý se naučit komunikovat se svými sousedy. Souhlasím naprosto. Jo. Takže tohle, tohle, pro mě jako má v tomhle tom, tato, knížka obrovskou sílu. A jsem jako rád, že jsem mohl přispět tomu, že řekněme československé slovenské publikum uh, má možnost číst, co považuji za naprosto úžasný, že už je to dneska je to regulární bestseller. Už jsme vytiskli 7,5 tisíce knih, knih a pořád se prodává. A prodává se i v normálních knih Prosím tě, ano, uh, prodává se v našem e-shopu, e, e .cz, mm -hmm. ale samozřejmě můžete ji koupit i jinde. Já vždycky jenom říkám, přátelé, budeme moc rádi, když to koupíte u nás. Jasně, podpoříme tím párem tebe naštěstí. Protože podpoříte ano, tím, aby jsme mohli vydávat další knížky. Ale samozřejmě každý, ať si zvolí svou cestu, my ti to rádi nemůže. podpoříme. <laughs> Díky moc. Takže uh, určitě. Mimochodem, já jsem se rozhodl, že podpořím i já, jako vás, diváky. Pokud byste měli zájem, tak jsem teď vypsal speciální kód, tajný kód cesty k sobě. Takže když přijdete na náš e-shop a zadáte tam slovový kód cesty k sobě, tak prvních 20 má slevu. No ty si miláček, děkujeme. 20% sleva. Za diváky. Mm -hmm. Takže využijte toho, pokud ještě knížku nemáte, anebo pokud máte, tak Kupte svým přátelům, protože si myslím, že to je to velmi hodnotná kniha, a kde je hodně faktických informací, že ten pan Grish si dal opravdu záležet, že sbíral fakta, že jsou to informace, které jsou hodně dobře podepřeny. Mm -hmm. A proto to má i zase další argument, proč to má pro mě tu sílu. Že to není, jak se říká, jedna bába povídala, ale že jsou to lidi, kteří mají za sebou určitou, řekněme, kreditní minulost, jako minulost člověka, který má určitou autoritu. Jo. A že jsou to lidi, kteří nejenom žili, ale ještě žijí. Takže můžete je od nich na najít další, jako další příběhy. Já myslím, že to je i náš sen, s ním mít rozhovor, viď? Steven Greer, musím říct, že ano, přál jsem si, jo. říkal jsem si, kdyby byl rozhovor, pak jsem slevel, říkám, kdyby aspoň poslal zdravici. <laughs> a, a k tomu ještě něco hodinu povídal? A pak ještě třeba něco povídat. Je fakt, že je to člověk, který je velice vytížený a velmi žádaný, takže chápu, že to není úplně jednoduchý. A i když jsme samozřejmě museli jsme komunikovat s tím jeho realizačním týmem, tak bohužel se rozhovor zatím neuskutečnil a stále jsme v očekávání a doufání. Takže uvidíme. Tak pane Greer, tohle je třeba taková výzva, kdybyste nás náhodou viděl. Tak rádi, Přihlašte rádi. Přihlašte se o rozhovor, je tady, se zájem. O rozhovor, tady je velký zájem a potom taky cestě se hlásí. Jasně, jasně, jo. tak to, to si opak podělíme. No. Ano, <laughs> ale prosím ti vždycky bývá na podzim konference v Praze. No. Aby nebyla možnost ho pozvat? To jsme chtěli, to jsme taky chtěli. A tu pořádáš ty? To pořádám já, ano. Už, už budeš čtvrtý ročník. Na Vltavský? Nebo kde ne, to je? Ne, ne, prosím tě, na Vltavský to udělal v roce 2012 Igor Chaun. S kterým jsme v kontaktu a s se a natočili jsme taky dvě, tři videjka. Byli jsme u něj vlastně i na košárně, kde jsem povídal taky o mimozemštěnech a o historii. A teď vlastně v 2013 jsme měli mít v Praze v divadle. Takhle jsme to udělali online. Ano. A vlastně proběhlo to, myslím si, že víceméně jsme to nějak zvládli. Teď jsem dneska, je to pár dní zpátky, vlastně dva dny zpátky jsem domlouval termín, že bychom měli už 20.11.2021. 2021. Mm -hmm. by byla čtvrtá mezinárodní konference, nebo bude, doufejme, bude čtvrtá mezinárodní konference, kam jsem pozval už Valery Uvarova, pozval jsem tam Roberta Bernatoviče, dneska jsem psal Robertu Fleischerovi mm -hmm. z Německa. Jsme domluvený s uh, Petrem Wachlerem, protože mm -hmm. se to bude dělat v jeho ateliéru na Žižkově. A ještě Václav Kvat Urbán, určitě. Pak náš kamarád Jarek Zoložil, který je úžasný přes archeologii a historii mm -hmm. a zajímavá se, se Anunaky hlavně. No a ještě si tak jako myslím na Michela, Tellingera, kterého teď máme domluvený v květnu s ním, budeme točit první rozhovor, živej. Takže bych ho chtěl oslovit ještě by až na dálku, protože on, je, on žije dlouhodobě v Zimbabve tak až se by na dálku se k nám připojil. Mimochodem, věděli jste, že Michel Tellinger pochází z karlových varů? Ne. On se tam narodil. Aha. Já jsem to taky nevěděl a nedávno, jak jsme si psali, tak on říká, já jsem busy, prostě mám spoustu práce a domluvili jsme termín a on říká, no já bych pro vás něco chtěl pro Českou republiku udělat, to ani možná nevíš, já jsem pocházím z Karlových varů. Tak vidíš jsem říkal, to. no tak o to víc to musíme dát dovolené. Určitě, novadě. určitě. No a třeba jednou se přidá i Steven Greer. A doufejme, že se třeba jednou hmm, přidá Steven Greer. Určitě. No. A teď se vrátíme teda k mimozemšťanům. No. A jejich poselství. V podstatě hodně lidí, kteří se tím zabývá, neustále na ně čekají. Kdy se konečně objeví, kdy se stane realitou pro lidstvo, že máme sousedy? Uhum. a kdy s nima začneme potom na základě toho komunikovat, kdy začne si no, jsem chtěla říct, že si začne vyměňovat technologie, já si myslím, že o naše technologie moc nestojí. No. <laughs> Rýče, lopaty, jo. Nabídneš lopatu a dostaneš třeba jaký úžasný software, tak to asi. Ne. <laughs> ale kdy teda na, začnou třeba nabízet svý uh, no. já vím, že už to dávno nabízeli vládám, ale čili um, první otázka je, že Oni určitě mají zájem nějakým způsobem nás podpořit, pomoct nám v evoluci, mm -hmm. aspoň vědecko-technický. A jak jsme na tom teď my? Prosím tě, ono. S tím jako naším poselstvím? Ono je, je to tak, jak se to naznačila. V historii, a to je vlastně ta knížka, ještě jednou ukážu, tam je to popsané, že několikrát se to stalo, že přišli a nabízeli. Přestaňte válčit, my vám dáme technologie a dáme nám nejenom jako, řekněme, materiální know-how, ale to i to intelektuální, to spirituální. Když se ale posuneme, řekněme, do současnosti do posledního nějakého desetiletí, tak určitě mnozí z vás zaznamenali fenomén A-typ v roce 2017 New York Times a další velký zahraniční média vlastně zveřejnili videa, kde jsou vidět uh, mimozemské lodě, které byly natočený americkými stíhacími pilotama. A stal se to obrovský, stal se okolo toho obrovský humbuk a uh, propíralo se to, hodně, hodně, to běželo. Vlastně to byl první případ, kdy mainstreamový média, světový mainstreamový média, včetně těch českých a slovenských, tak uh, uh, vlastně diskutovali, co to je, kde se to vzalo. Jo? Odtud taky vzniklo to, že už se tomu neříká UFO, ale říká se tomu UAP. Před volně do češtiny přeloženo tomu říkají neznámé vzdušné fenomény. Uhum. A Greer k tomu říká, no to je akronym, který se používá v politice pro mimozemské civilizace. No. Takže od roku 2017 je to téma, který tady už je, je to na stole, je to něco, co už média, mainstream, hlavního proudu nemůžou říct: Hele, to je prostě nějaký nesmysl. Je to prostě seriózní téma, o kterém se diskutuje. A počin, který se stal vlastně teď na konci minulého roku 2020, když odcházel Donald Trump z úřadu amerického prezidenta, tak udělal takovou notičku, protože se schvaloval americký rozpočet na další rok tak v kapitole, která se týkala tajních služeb, tak tam propašovali přípis, který říká, že do půl roku od 1. ledna musí všechny spravodajské, americké spravodajské služby poskytnout souhrné informace yeah. o tom, co mají ve svých archivech na, mimozem na téma mimozemské civilizace. Takže, přátelé, přelom červen, července, uvidíme, co se stane a kam se posuneme. Rozhodně je tady uh, zajímavá zájmová skupina, která se jmenuje, která se říká v to, to the Stars Academy. A jsou v ní, řekněme, vědecké kapacity a je v ní jedna mediální hvězda, který se, která se jmenuje Tom DeLong, a což je úspěšný muzikant a zpěvák kapely Blink, jestli si to správně pamatuju. A, a tohle parta lidí a se snaží dát dohromady Informace, vlastně jako verifikovat ty informace, nejenom o vlastně těch událostech, které byly v souvislosti s projektem AA-typ, který byl vlastně odhalen v rámci Pentagonu, nebo dán, Pentagon se přiznal, že že ten projekt AA-typ skutečně tam měli ve své agendě a že vlastně zkoumali přítomnost mimozemských lodí tom vzdušném prostoru a že vlastně docházelo k tomu fyzickému kontaktu mezi stíhacími americkými a stíhacími pilotama a, a mimozemskými loděma. Tak tohle se snaží verifikovat. A ještě jedna kapitola, která je hodně zajímavá, a sice dostali se ke vzorkům nebo k úlomkům materiálů, který zjemně pocházejí od mimozemštěnů z mimozemských lodí. A to se teď zkoumá. Prostě jsou to materiály, které nejsou vyrobené lidma. A je na slunci jasný, že jsme to my nevyrobili, protože jsou to technologické postupy, kterými neovládáme. A možná jsou v tom nerosty, které se na Zemi nenacházejí? To ani, to myslím, že ani ne, ale jako ten technologický postup, jako mm -hmm. že něco dáš, skombinuješ určitým způsobem, mm -hmm. jo, že to mm -hmm. není v našich silách, my to ještě neumíme. A nebo že je to kvalita toho materiálu, je taková, že my to neumíme vyrobit. Mm -hmm. Příklady jsou. To není asi úplně konkrétně tohle, ale jako obecně vím, že se diskutovalo, že třeba se našla, třeba nějaká v Egyptě se našla dýka. Egyptská dýka nějakého faraona. A když to dali nějakou tu analýzu, materiálovou analýzu, tak zjistili, že to je z tak čistého, a teď nevím, prostě nějaký slitiny, že my to nevyrobíme. Prostě, že k tomu, aby si to vyrobil, aby si musel být ve stavu, snad ve stavu, bez tíže, a mít na to nějaký pece, který my nemáme, teploty, který my neovládáme, prostě za hranicema našich technických možností. Takže jediný vysvětlení, který se nabízí, který samozřejmě mainstreamu není úplně po vůli, ale jako jiná možnost není, že někdo jiný přišel z vesmíru a přinesl to nebo prostě vznal technologický postup, který současná věda neovládá. Prosím tě, jak to vidíš ty, Říká se, že vlastně většina armádních prostředků, ať válečných nebo vůbec hmm. technologií, většina armádních technologií pochází od mimozemštěnů. Jak to vidíš ty? Prosím tě, asi až takové úplně vyhranění to není, ale zase odkážu na nížku mimozemštěné, tak je tam přesně popsaný ten proces, kdy obrovské množství peněz, jako, že dá se říct, že to je snad polovina toho armádního, více jak polovina toho armádního rozpočtu, který Amerika má, tak jde přesně na tyhle tajné projekty, to znamená na technolo mimozemské technologie, na jejich reverzní inženýrství, na prostě vývoj zbraňových systémů, který vych, jako vycházejí z těch mimozemských technologií. A že tohle je něco, co podstatě jako je ten, jak oni jako tomu říkají, black budget nebo prostě black projects, tajné, černé projekty a černé fondy. A dokumentují to tam třeba na takovým příkladu, kdy říkají, představte si, že si vláda třeba zadá výrobu stíhacích letounů. A oni řeknou, no tak jo, tak jeden stíhací letoun stojí třeba jednu miliardu. No jo, jenže pak se podíváš jako do útrop toho rozpočtu a zjistí, že stíhací leton stojí, já nevím, 100 milionů a zbytek jde do černých fondů. Jo, prostě odkloně, po vlastně přeložení té knížky z angličtiny do češtiny jsem říkal, tak jako američani jsou skvělí ve spoustě věcí. Jedny, věci, věcí, které si myslím, že jsou naprostý profici, je v tunelování státního rozpočtu. Jo. Jo, že to prostě, my si tady říkáme, jako jak se u nás tuneluje, jak máme ten tuneling, ale myslím si, že američani to dovedli jako, jako k dokonalosti. Jakože se naši politici mají ještě co učit, ale já bych si přál, abyste to moc nepřeháněli. <laughs> <laughs> Prosím tě, když teda oni čerpají z mimozemských technologií, to znamená, že s nimi musí komunikovat, že co si myslíš, kolik tak procent vlády s nimi komunikuje? Já jsem na prvně Zoom a na, jak se jmenuje ten druhý kanál, cizí kanál, ten je taky úžasný. historii? Tak, přesně tak. Ano. Tak tam běží často dokumentární filmy o tom, že ty vlády opravdu s těmi mimozemštěnými komunikují. Hele, tohle je taky zajímavá kapitola v a že většina prezidentů vědí, co to jsou mimozemštění a většina amerických ano. prezidentů s nimi komunikuje nějakým způsobem. Nevím, jestli jako by se dalo mluvit o komunikaci v tom v smyslu, že my se bavíme. Jasně. Ale určitě jeden, jedna kapitola v se Mimozemšťané, že pokud by to někoho zajímalo, tak to tam najde podrobnic, tak je věnovaná jakési společnosti, já teď nedám dohromady úplně název, protože je v angličtině, která je nadnárodní. A je to tam popsáno asi tak jako, jako fan klub mimozemských technologií, kam když přispíváš určitý fond, mm -hmm. to přispíváš do nějakého fondu peníze a držíš určitou linii politickou, tak máš možnost jako sdílet know-how. A tohle je prostě společnost nebo korporace, která je politicky jako nad. To znamená, nepatří to žádnému státu, není to pod vlivem někoho. Vlastně je to nějaká jako super korporace, která si jako žije svým, svým životem. Jo. A v rámci téhle korporace jsou mnohé státy. Jo, jestli se to dá nějak adresovat, to, to teď si netroufnu. Mám... Víš, jak se jmenuje? Ta instituce. Já bych si nepřihlásila. Jo, jo, jo. lepší techniku. Ne, Já, lepší techniku. nevíš, jak se jmenuje ta <laughs> Korporace? Připouštím, že teď mi to jako vypadlo, Nehodí. ale v té tížce je, to, je to tam hmm. popsané a vysvětlená vlastně ty zákonnětosti, jak, jak to funguje. A e, jako říct adresně, který stát jo, který ne, co je zajímavé, e, co se povedlo Stevenu Greerovi, je, že navázal historicky komunikaci s dneska už bývalým ministrem zahraničí Francie, Uh, teď nevím, jestli zahraničí, ne, nebo myslím, že zahraničí. My zahraničí. Uh, Franci, který uh, byl dokonce u něj na návštěvě a učil se ten CE5 pro to o kterém jsme se bavili na začátku. Jak jo, jo, jo. jsme komunikovat? Jo, jo to znamená, uh, tehdejší uh, management francouzské vlády měl eminentní zájem na tom, což myslím, že bylo nějaký 90. léta měl eminentní zájem na to, prostě vědět, jak navázat kontakt v rámci exopolitiky. Jo. Takže určitě tam ty listy tlaky jsou, jo, určitě jsou tam nějaký spoje, v jaký jsou kvalitě je těžko říct. Že hele, vždycky, když nasoupí americký prezident, tak se šíří v té exopolitické sféře jako prohlášení. No tak tenhle ten prezident prostě odhalí ty informace o mimozemšťanech. A po a už, už to bude jasný, To bude ten prezident, který to prostě bude mít na svém portfoliu. Já jsem to dokázal. Ale v podstatě, když se podíváš do historie, tak spousta těch amerických prezidentů, a říkám, v týtí se to popsané velmi podrobně, tak jako mělo nějaký kontakt. Jo? Určitě se tam mluví o Eisenhowerovi, ten je s tím hodně, hodně známý, který, u kterým se tvrdí, že byl jeden z těch prvních amerických prezidentů, který se fyzicky potkal s mimozemštěna a zkoušel uzavřít s nimi nějaké dohody. Ano. A pak se tam hodně mluví o, o Ronaldu Reganovi, který, který se nechal zblbnout k tomu, aby zavedl hvězdní války protože ho přesvědčili, že musíme mít zbraně ve vesmíru, aby jsme se bránili proti mimozemštěnům. Pak se mluví i o Clintonovi, Clintonovi a jeho ženě. Ty jsou specificky v tom, že oni se potkali se Stevenem Greerem, že vlastně v těch na počátku 90. let tam došlo k nějaké výměně informací, že Steven Greer... V podstatě počínají Billem Clintonem každému americkému prezidentovi zasílá vždycky na začátku, když nastoupí do úřadu, tam mu posílá takovýhle fast cycle eh, dokumentů, který velmi podrobně popisují, jaký je vlastně stav exopolitiky, eh, jak v Americe, tak ve světě. Takže žádný americký prezident počínají eh, Billem Clintonem nemůže tvrdit, že o tom nic neví. Určitě. Mm -hmm. Jo? Že minimálně od, ten Greer říká, hele, já to každému posílám. Jo. Že mm -hmm. když nastoupil Obama, tak to vím, že to tehdy velmi jako říkal, tohle jsem poslal, tenhle ten dokument, tady si to zkontrolujete, tohle jsme předali administrativě Obama, Obamovi. Vlastně. Obama je administrativě. Prosím tě, často se proslýchá, že na 51. jsou i mimozemštěné tam žijou prostě v těch podzemních. tam je vlastně většina podzemí, že tam žijou v těch podzemích laboratořích a že, že spolutvoří s lidmi, jako s výzkumníky hmm. z americké vlády. Jak to máš ty? Jaký máš informace? Tadyhle si do, dovolím použít svědeckou výpověď, kterou máme v knize mimozemštěné od člověka, který se jmenuje Clifford Stone. Ráda ukážu na kamery. To je knížka, kterou on vydal a kterou máme v úmyslu taky přeložit do češtiny, protože zatím pouze anglicky. A v češtině se to možná, můj návrh je, že by se to v češtině mohlo jmenovat Zachraňoval jsem mimozemštěny, protože to je člověk, který se potkával s mimozemskými civilizacemi, který havarovali. Prostě občas se to prejstává. Ať už jejich vlastním selháním, ale, nebo někdy, že se to i Američanům povedlo, že je je nějakým způsobem sestřelili nebo nějakým způsobem poškodili tu lidi. Tak on tam popisuje případy, kdy, nebo případ, jeden konkrétní případ velmi podrobně, kdy se setkal s mimozemskou bytostí, která se nacházela v tom prostoru, podzemním prostoru, uh, area 50 je tam. Mm -hmm. jo. Takže on říkal, že pro něj velmi silný zážitek, že uh, si ho ta bytost přečetla od hlavy až v patě. Vím, že jsou i nějaké jako další zkazky o tom, že tam mají nějaký základny, že tam mm. něco je. Je to dost diskutabilní, protože ty výpovědi jsou velmi kusí. Jo. Několikrát se novináři pokusili vlastně jako proniknout za hranice, který se čím dál, čím víc novináři tlačí, tím víc ta americká administrativa nebo armádní administrativa zvyšuje vlastně ten perimetr, mm. kam se člověk jako mm. civilista může dostat, nebo novináři se můžou dostat. Ale je fakt, že se tam něco děje a že tam uh, i podle těch svědeckých výpovědí tam testují mimozemské technologie. Tím neznámějším člověkem je Bob Lazar, který vlastně pracoval v, uh, v Area 51 uh, v v sekci S4. A uh, ten popisuje vlastně, uh, vyšel s ním dokonce teď před lety nový dokumentární film, uh, který natočil Jeremy Corbell a popisuje tam velmi podrobně, jak on se dostal do laboratoří, kde se testovaly uh, pohodné jednotky z mimozemské lodě. Jsem, myslím, viděl, dávali to i v normálně na tom historika? kanálu. Ne. Je to možný, nevím. Mm -hmm. Já, to, já mm -hmm. jsem se ten, tehdy jsem si to koupil uh, normálně na Vimeu. Mm -hmm. A je to, je, je to velmi zajímavé, protože ten člověk říká, hele, já nestojím v žádnou popularitu. Mě to nadělalo v životě takový peklo, že nechci o tom pomalu ani mluvit. Ale co jsem viděl, to jsem viděl, zatím si stojím a jestli si o tom někdo myslí něco jiného, nechávám stranu. Já si dokážu představit, že jedna z takových hodně viditelných meblizemských um, technologií je otázka antigravitace. To je právě on. To je právě Bob Lazar, který tam popisuje, že měl možnost jako, z lodi, kterou tam měli, tak trošku rozebranou, že mu vymontovali jednu z těch, jako, jedno těch pohodlných jednotek a on si zažil na vlastní oči a uši a ruce, co to je potkat se s technologií, která vytváří antigravitační Česný. pole. Takže uh, jedním z klíčových věcí, která je jako hmatatelný důkaz, že ten člověk si nevymýšlí, je takzvaný element 115. Mm -hmm. Když si představíte periodickou tabulku, tak jsou tam, tam různý prvky, to jsme se asi všichni učili ve škole. Mm -hmm. že? A on už v 90. letech, když s tím přišel, někdy v roce, myslím, že 92, 93, mluvil, uh, uh, proláknul to vlastně do televize, říkal, hele, tohle není něco, co si by si měla vláda nechávat pro sebe, to by měl patřit všem a navíc mě tam ohrožují na životě, tak já se bráním tím, že že to zveřejňuji. Tak uh, říkal, jedna z věcí klíčových, který jsem tam objevil, jsme tam měli, je element 115. Je to prvek, který v současnosti, až oficiálně neumíme vyrobit, nebo umíme vyrobit ve velmi nestabilní formě, a oni to tam měli na kilo. A tenhle prvek je základem jako, něco jako palivo, pohoná, uh, pohoná věc, která se dává do těch motorů, aby vlastně se to vytvářelo to antigravitační pole. A když se dneska podíváte do periodické tabulky, tak zjistíte, že ten prvek 115 už je kůži dneska uznaný. Ale v těch 90. letech, když řeklo, no já jsem pracoval s elementem 115, tak se mu všichni smáli. A říkali, no to je jasný, to je důkaz, že je lhář, protože element 115 neexistuje, nikdy jsme ho ještě, ještě jsme ho neizolovali, vůbec ho nemáme. Mm -hmm. jo? To je, to, je, důkaz, prostě on že, protože element 115 neexistuje. A on říká, ale já jsem tam byl, já jsem s tím pracoval. A vlastně o jedno desetiletí později se jistý, myslím, že ruský vědec byl doprašován, já jsem objevil, já jsem izoloval element 115. Jo, a to mu hmm. dali ty medaile, Jasně. dostal to, já nevím, nějaké ocenění, pomalu Nobelovu cenu. Hmm. A já jsem jenom na to říkal, no jo, ale zapomněli se tady na Boba Lazara který s tím přišel už dávno předtím. Prosím tě, já si myslím, že teda po, po té antigravitační záležitosti určitě další produkt, který je tak trochu mimozemský, skrze Teslu čenelovaný, jsou volné energie, mimochodem Tesla taky prostě zajímavý. Určitě, určitě zajímavý fenomén. Když už ho zmiňuješ, tak mimochodem je to jedna z nejprodávanějších knížek na našem e-shopu. Já se nedivím. Najdete životopis, životopis, jako opravdu knížka životopis kvůli Tesly a jeho vynáleze. To je zajímavý věď? Takže určitě dobrý titul. A fenomen Tesly samozřejmě to je jméno samo o sobě. Ale on sám říká, že měl ten channeling, že vlastně komunikoval s těma bytostmi, že komunikoval s tím vesmírem a že mu to přicházelo, že to je viděl jim. ve svých snech, ano. že měl vize. A ty vize dokázal přetavit ve skutečnost, což je naprosto fenomén. A on viděl i konkrétní produkty v hlavě, mm. že, že mu jo, přicházelo, jo. jak to se stavit. To, co vnímám jako za zajímavé, že Nikola Tesla je vlastně spoluautorem technologie, která vytvořila nebo. Jeho tým se pokoušel vytvořit létající stroj, to znamená antigravitační zařízení, my bychom mohli říct létající talíř. Jo, takže to je v jeho portfoliu. A je to něco, o čem se moc nemluví. Jo. Jednak tím... to, že on byl ten, který přišel s elektromobilama, že vlastně elektromobily historicky byly dřív než auta na spalovací motory. Ale krom toho, že vlastně on přišel s tím fenoménem volné energie a že se to říká, že když on to vymyslel a šel vlastně za tím svým mecenášem, tak ten mu řekl, no a kam se do toho dává ten měřák? Kde budu měřit tu spotřebu? A on řekl, no nikde, ta energie bude pro všechny. No tak mu pak vypálili laboratoř a dali mu přes držku. A řekli, hele, tohle tady nám nezavádí, jo, prostě tohle ne. Jo, prostě musí to být pod kontrolou. Ano, a jak jsou vol, v jakém stavu jsou volné energie v současné situaci? Prosím jak tě, to vypadá? Prosím tě, jsou tady, myslím si, že dvě žhaví želízka v pohoně, který jako fakt jim držím palce, přátelé, a držte je taky, jo, protože to jsou lidi, kteří zjevně jsou velmi blízko, nebo už to, má, dá se říct, že už to dokonce mají, a že se jim daří, daří, daří přežít. Jeden člověk je, je, je teď, žije v jižní části Afriky, je to Černok, a říká sám o sobě, že měl boží vnuknutí. Doslova. Že prostě měl vizi, že se modlil a že mu to přišlo. A na základě toho vnuknutí postavil zařízení, který produkuje více energie, než spotřebovává. A to, že to tak je, tak zaujalo i tým, filmový tým okolo Filmu Thrive, kde jste viděli, Thrive, kde se sešlo spousta, řekněme, jinak smýšlejících lidí, včetně násilí Haramejna, třeba. Byl, mluvil tam i Steven Greer. Oni natočili druhý díl, Thrive 2. Dá se to neslídnout na Netflixu? Nebo? Eh, prosím tě, je to, myslím, že je, musíš na stránky Thrive. Mm -hmm. Není to nikde jinde k stažení, ten Thrive 2. Nevím, jak číst ten první díl, a ten uh, druhý díl je přímo na jejich stránkách. Ano. Dá se to tam pustit, myslím, že se to dá snad nějaký stáhnout, ale nikde jinde se to neviděl, takže přímo stránky Unky trá, dvě, 2. Je to bohužel v angličtině. Jenom. Jo, ne, kdo umíte anglicky, německy. Já jsem zkoušel jim nabídnout, že jim to přeložíme do češtiny, ale oni řekli, no jo, ale tak jako jenom jako dobrovolněčky. Já říkám, no jo, ale přeložit dvouhodinový film zadarmo. Já jsem se na to chtěl složit. Můžete automaticky potitulkovat? No, nedá, to je prostě, to, to chce profesionální překlad. A my bychom to byli schopni udělat. No, mi to stačilo. No, takže když se najde nějaký dobrovolník, tak možná, anebo leda, že bychom to udělali partizánsky, jakože že si to přeložíme sami, ale museli by se na to sloužit lidi. No. no. ale dokončím myšlenku. Tak v rámci toho dokumentu, vlastně toho druhého dílu, objevili člověka z, té jižní Afriky a nejenom, že ho objevili, oni za ním jeli, ten filmový štáb je za ním a vzali sebou vědce, který fyziky, a který proměřili e, to zařízení a opravdu potvrdili, hele, ono to opravdu vyrábí víc energie, než spotřebovává, takže ten generátor je reálný, není to žádný efekt. Říkají, hele, nevíme, jak to děláte, jo, nechápem úplně přesně ten detail, ale opravdu vám to funguje. A ten kluk to normálně používá v reálném životě. Ten, ten, kluk reálně ukazoval, že prostě zapojil na to třeba varnou desku. Jo, prostě spotřebiče, který mají obrovský odběr a bez problémů. Jo, a říkal, tam měli dokonce v den premiéry, když ten film měl premiéru, tak měli živý rozhovor. A on říká, my jsme teď uprostřed pouště a veškerá technika, kterou teď tady vidíte, že tady na mě svítí kamery nebo že svítí ty světla, že tady mám zapojenou troubu, to jede z toho generátoru. Na ne, jaké bázi funguje ten generátor? Je, tohle ještě jako jsem úplně neodhalil, jaký, jaký tam je trik zatím, nebo co k tomu používá, ale jako ten, ta základní fyzika je ve všech z těch případech podle mého názoru stejná, aspoň tak to popisuje vlastně i ty, je to popsané v té se mimozemštině a vysvětluje to tam Greer a ty jeho mm -hmm. zpřízněnci, ty fyzici. Vychází to z toho, že je něco jako kvantový pole a existuje něco jako energie nulového bodu. Je to speciální fyzikální fenomén, který teprve současná věda, řekněme, v tom hlavním proudu objevuje. Kdy oni, no, obecná představa byla, že když máš takzvaně nejnižší teplotu, nejnižší dosažitelnou teplotu, tak jakože všechno zmrzne, že se všechno zastaví. Ale tam je nějaký přechodový jev, kdy když dosáhneš nějakého nejnižšího bodu teplného, tak místo toho, aby věci zmrzly, tak se začnou chovat jinak. A nejenom, že se začnou chovat jinak, ale dochází tam k nějakému přechodovému jevu, hmm. ve kterém vlastně se uvolňuje energie místo, aby jako mizela. Prostě z ničeho nic, tam přichází jiný druh energie. A ten, ta energie se dá přetavit na užitnou energii. Hmm. Vlastně jako stá, stane se to zdrojem energie. Pokud je někdo fyzicky, jako ne fyzicky, fyzicky taky, ale možná fyzikálně založený, tak doporučuji na čistotý té se, já to neumím tak úplně asi teď přesně převyprávět ty, jako fyzikální technikálie, ale tam to vysvětluju fyzici, takže tam je to jako pro uh, skepticky fyzikálně smýšlejícího člověka doporučuji knížku mimozemštěné, je to tam popsané velmi technicky přesně. Takže je to něco jako extrakce z jakéhosi, si uh, oni tomu říkají, pole, energetické pole nulového bodu, z kterého se dá vlastně odčerpávat energie a ten, to pole je bezedný. Jo, to je taková ta bezedná slánka, můžeš sypat a furt, furt to bude OK. No. Takže to je jeden případ, když se vrátím k tomu Afričanovi. A pak je ještě jsou je nějaký konzorcium, a teď si to řeknu správně, Rusko, Japonsko, Čína, vlastně part, několik, několik skupinek, který v, už před lety vymysleli generátor, který funguje na principu, že máte normálně motor, dynamo, mm -hmm. a máte vedle toho magnetický motor, který má v sobě permanentní silný permanentní magnety a funguje to na tom, že vy roztočíte ten, ten motor z permanentních magnetů a dostanete to na určitou frekvenci otáček že normálně by se to ne, jako by to nešlo, protože když máš dva permanentní magnety a který sobě působí, tak ty vlastně budou se spíš jako brzdit. Mm -hmm. do, ty mm -hmm. síly tam budou působit. To. Ale když to dostaneš na určitou kritickou, hra, nad určitou kritickou hranici otáček, tak ono se to naopak zacyklí a běží to furt. Mm -hmm. Takže ten motor, elektromotor, nejdřív roztočí ten, ten magnetický motor a pak se to přehodí. Vlastně ten magnetický motor uh, točí s tím motor, elektromotorem, který se stane dy, dynamem. Yeah, yeah. A v ten moment vlastně máš zase neomezený zdroj energie. A tahle ta partá si říká, jak myslím, že Infinity. Jo, teď Infinity. Uh, mají webové stránky, mají tam videa. Uh, každý rok vydají nějaký prohlášení, jak kam se posunuli. A uh, je to asi rok, dva zpátky, kdy ukazovali zařízení, které odvezli na nějaký prostě ostrůvek, prostě takový, jenom takový pahorek uprostřed moře, přijeli tam z lodí a říkali, tak tady není nic, abyste nám věřili, že tady není žádný švindl. Postavili tam obrovskou krabici, která prostě asi bylo by to o něco větší než tenhle ten stůl, postavili to tam, zapojili tam spoustu žárovek, zapojili tam elektrický radiátor a pustili kameru a říkali, tak a teď to necháme běžet 24 hodin, jestli prostě dojde k nějakým úbytku e, energie, jo? že by prostě jako začal klesat e, ten zdroj. Ne. Prostě stabilně, prostě konstantní příjem, přísun energie. Tak oni říkají, tak teď to budeme, zase pak udělat, jako řekli, další pokus. Budeme to testovat třeba měsíc, dva měsíce, tři měsíce, hodně dlouho, aby jsme ověřili, že to opravdu stabilní zdroj energie. Že to funguje. Že prostě to je nevyčerpatelný zdroj energie. To znamená, už ty technologie jsou a jsou tu lidi, kteří se nebojí o tom mluvit. Jo? Hmm. Takže, drž, jak říkám, držme jim palce, aby je někdo ne, někdo nezastřelil, protože i na to Afričana to zkoušeli, že ho pozvali do států a je tam prej s nějakým týmem lidí a jediný on to přežil. Jo? Takže jako je to nebezpečný téma. Je to nebezpečný téma a je no, fakt, že jsem vpěří. se bavil... Záhadně odcházejí. Záhadně odcházejí. Bavil jsem se i s pár lidmi v České republice, nebudu někoho jmenovat, a, který něco baslejí v garáži a říkají, hele, jsme takhle blízko, aby jsme to taky měli. Jinými slovy, ono to není nereálný. Hmm. Ono je to něco, co konec konců ten Tesla to taky vyzkoušel, než mu to roz, rozbombardovalo. Něco, co je, řekněme, přirozený. A Jeden z takových glos, která se mi líbí, je, když si vezmete ten svět, jako technologicky, jako velmi stagnuje. Když si vezmete, my jsme vyměňovali parní stroje a spalovací motory dneska, to je jenom vylepšený parní stroj a dá jsme se neposunuli. Jo, prostě furt, jako drtíme tu, honíme tu energii a vlastně jsme velmi neefektivní, neúčinný, protože i ty spalovací motory v tom nejlepším případě mají účinnost někde kolem 37% ostatní prostě ta energie jde, pryč jo, za obrovský ztráty. Jo. Jo, a teď si představte zařízení, které by vyrábilo se 100% účinností. Ne 100%, jo. někdo říkal, je 120, prostě nekonečná účinnost. To samozřejmě fyzikové by nás teď rozcupovali, řekli, to je nesmysl, nemůžete mít prostě to. Tak. takového se může tady na Zemi stát, až nás uh, nebude ovládat zlo až vlády prostě budou... Ale já bych řekl, že to je ještě jinak. Ono je to o, o tom zájmu. Jo, samozřejmě bylo by dobré, kdyby tady nám vládli osvícení lidé, a, nebo vládli. Nejlépe by bylo, kdyby jsme si vládli sami, jak říkal pan Verich v té pohádce. Ale to, co vnímám jako kritický bod, je, je vlastně to kolektivní vědomí. Že pokud bude dost lidí, kteří budou mít zájem o něco, antigravitaci, volnou energii, budou vědět o mimozemských civilizacích, a když to bude vlastně něco jako běžná, v angličtině se říká common knowledge, ale mm. jakože v České bychom řekli, že to je něco běžného, co ano. všichni vědí a není to pro někoho nic divného, tak v ten moment to jako posouvá vlastně i hranici pro tyhle ty lidi, kteří se snaží to držet pod pokličkou. Protože se to stane neudržitelné. Přesně. Jo. Takže je důležitý, aby já jsem o tom vysílal, ty jsi o tom vysílal, aby jsme se o tom bavili, tak. aby jsme to sdíleli. Tak, tak. Prosím tě, už několik let jsi v tom zaangažovaný a vidím, že tady chystáš další knihu, kterou mm -hmm. chceš vydat. Můžu ukázat na kanále. No určitě, no. Tak tohle je trošku pozemštější záležitost, i když si myslím, že zrovna téma pyramidy a mimozemštěné má k sobě velmi blízko. Mm -hmm. a dali jsme se do blízké spolupráce s Valery Uvarovem, který vysílá i na našem YouTube kanálu. Každý měsíc máme s ním vlastně rozhovor. A on před dvěma lety vydalo v ruštině knížku, která se u nás teda bude jmenovat Dědictví, pyramidy dědictví bohů. A tohle bude velmi obsáhlý titul o vlastně pyramidách, technologiích pyramid, o vlastně tom, o historii pyramid, jak to vzniklo, proč se stavili, jaký to má význam, jaký to má spirituální význam, jaký to má technologický význam. A hlavně, jak Valery rád říká, po přečtení této knihy, nejenom, že budete vědět, co jsou to pyramidy a k čemu slouží, ale taky si dokážete tu pyramidu postavit, protože já mám dám návod. Takže to bude velmi obsáhlá kniha. Přátelé, má to v překladu nějakých 400 stránek, 500 stránek dokonce, 560 s přílohama. Takže to bude tlustší, <laughs> než, teď, to jo. než, teď, mimo a teď máme hotovej, jsme ve fázi, kdy máme hotový hrubý překlad, dělají se nějaký prvodní korektury, a půjde se na finální korektury. Můžu se zaručit, že korektury bude dělat zase Iva, Iva kněze, která dělá vlastně stylistiku knížky mimozemštěné, takže to věřím, že to bude velmi čtivé. Hmm. Na vlastně hrubém překladu pracují moji rodiče, kteří řekli, hele, nemáme co dělat, jsme v důchodu, potřebujeme nějakou zábavu a zopakujeme si ruštinu. Takže to vzniklo takhle, to, protože já jsem říkal, ono je to z ruštiny, já rusky neumím. Já jsem, bych měl problém, takže jsme to vyřešili takhle. No a, a můj tatínek se o to hodně zajímá, takže e, mi dává reference, jakože to je velmi obsáhlý dílo, že tam je velmi podrobně popsaný ty témata. Určitě se k tomu budeme vracet. E, určitě budu rád, až e, bude třeba něco bližšího, že budeme vlastně třeba finalizovat, tak se na tím můžeme sejít a můžeme se bavit o pyramidách a o knížce, která půjde do tisku. Doufám, že to stihnem do Vánoc nejpozději, jsem říkal, nejpozději v březnu 2022, protože to bude už tři roky od, od knížky mimozemštené. No, no, myslím, a, že on sám staví pyramidy, no veď? To, to, to je právě to úžasné, protože myslím si, že Valery Ovarov je v tomhle naprostý fenomén. Protože on procestoval svět, viděl tisíce pyramid, stejně jako Semer Osmanagic třeba. Mimochodem, oni jsou blízcí přátelé. A on nejenom, že o tom píše a mluví, a natočili jsme o tom s ním spoustu rozhovorů, tak on ty pyramidy staví. Tak? Je to jeho business. A vyrábí si tam své věci. Vyrábí svoje pyramidy, dokonce staví obrovský město pyramidový. A já se občas tam, jak jste daleko, tak poslední... Takže jeho... že by lidi bydleli v pyramidových domech? Ne, vím, jestli vysloveně v pyramidových domech, ale staví v podstatě pyramidový komplex, který už v současnosti ní, ní v současné době je hotový je ústřední pyramida a čtyři pyramidy v rozích. A vlastně on tomu říká, bychom to řekli, jako studijní městečko. Hmm. Jo? kam chce vlastně stahnout veškerý jako vědění lidstva a pracovat se jako s tím spirituálním konceptem a propojovat vlastně tu spiritualitu, kterou přinášejí ty pyramidy. Kdy vlastně stahují to pozitivní energii a přivádějí tam lidi, kteří jsou stejně vyladěný a pomáhat vlastně skrz ty pyramidy, aby se ty lidi povznesly duchovně, intelektuálně. Vlastně propojit je Troufám se tvrdit, že je to takový, takový, trošičku restart toho, jak mohla fungovat Atlantida. Kdo se o toto zajímá a kdo s tím má nějaké jako to spojení. A vím, že tady je spousta lidí, kteří se cítí být jakoby potomky Atlantanů, mm -hmm. Nebo při nejmenším, jako reinkarnace. Takže tohle z to vědění jako znovu vzkřísit skrz vlastně to napojení na tu zemskou sílu, která přichází skrz ty pyramidy. Jo, takže myslím si, že tohle ta knížka bude velmi slušný fenomen. A přátelé, pokud byste o tuhle knížku měli zájem, protože myslím, že se mi na to lidi pak ptají, tak když navštívíte stránky darujme.cz lomeno suene univerze, suene univerze, když se napíšete dohromady bez diakritiky, tak je tam vypsaný projekt, daruj, darovací projekt, kde kdokoliv, kdo přispěje, tak vlastně má tu knížku předplacenou a nám to pomůže, aby jsme tu knížku mohli dokončit. Jo, protože samozřejmě vydat knížku je velmi drahá sranda. Ale právě s pomocí a věřím, že podporu vás všech se nám to podaří dotáhnout do konce. No, už se těším. A ty si říkal, že překládáš i tuhle knihu? No, tohle ještě, to je můj sen, který se, věřím, stane skutečností, protože jak už jsem zmínil, Clifford Stone je jeden z, ze svědků, který svěd, jednou ze svědectví, který měl Stephen Greer, tak právě pochází od člověka, který se jmenuje Clifford Stone. A to je člověk, který, jak jsem už říkal, tak on vlastně se setkal s mimozemštěnama. On byl na místě hvárí mimozemských lodí. A ta knížka je vlastně příběhem, jeho příběhem o tom, co on zažil. Takže věřím tomu, že to bude velmi zajímavý. Ona je teda jako velmi hubená, ale já věřím, že když tam přijámte... Trošku natáhneš, jo, že když tam vysvětlivky, tak ji trošku natáhnu. A... Dobře. <laughs> že to bude velmi zajímavý uh, zajímavý hled do života člověka, který pracoval v tajných službách, který byl uh, očitým světkem, měl to takzvaně z první ruky a vlastně s tím žil, jako ho, dlouhá léta žil a on je už je to dneska hodně starý pán, ve velmi, troufám si ve velmi říct, že ve velmi špatném zdravotním stavu, hmm. takže doví, jak dlouho nás tady ještě s námi ještě bude. Ale má doma obrovský archiv. Tak se modlím, aby ten archiv skončil v těch správných rukou, protože on i sám říká, hele, tady je všechno. Tady je všechno, všechny důležité informace, co jsem za svůj život nastřádal. Takže doufám, že to pak někdo po něm říká, už nemám to dost času, abych to zanalizoval. Takže doufám, že někdo to po něm převezme. A že kromě téhle lesté knížky, která se jmenuje v angličtině A.S. Only, a kterou si asi pojmenujeme teda, že bychom to nazvali zachraňoval jsem mimozemštěny, tak že další titul o jeho práci. Mm -hmm. jo, o tom, co dělal, nejenom v tajných službách, ale vlastně jako posléz, jako badatel. Jo, že toho je velmi velmi, velmi obsáhlý téma. Sune, já ti moc děkuji za velké obohacení pro nás, pro všechny, nejenom pro diváky, pro nás, pro všechny. A, a děkuji ti za tvoji činnost, za tvoji práci. Díky moc. A já ráda si ti zase brzo pozvu. Ne až za dva roky, ale dřív. To by bylo skvělý. To bude <laughs> skvělý. Ne, to bude skvělé. To, no to, bude, skvělé. skvělý. Ne, jasně, že jo. <laughs> a třeba už bude i jiná doba. Jako taková ještě lepší na to. Víš? Jo, budem vysílat do vesmíru pozitivní. To děláme tak jako tak, ne? No jasně. Ale spíš začne konečně pořádně vysílat se energii. A nás tady trochu pozvedne. Tak jo. moc děkujeme a těším se na příště. Jo, zase někdy naviděnou. Jo. Dejte se fajn. Taky. Ahoj.